Takže, pofrčíme zpátky, ještě poslední spoj teda, který se dá natočit krásně, spoj v 1945 z Obrnic, 1947 z Obrnic do Mostu, takže snad na nás vyjde ještě nějaký ten západ slunce, abych měl tak ještě nějakou takovouhle krásnou desítku, když to vyšlo, uvidím, co z toho vyjde, no. Tak jdem na ně.
večer. Tak jedeme na nádrž, no. Teda. Teď tohle tu rozmál celou trať. No a mě čeká půlhodinová přestávka. Takže doufám, že se vám teda ta večerní spoj bude líbit, aspoň trochu. Takže já vám popřeju krásný večer, nebo krásný to, co zrovna máte, a u nějakého dalšího videa se zase uvidíme.